když tě na cestě za vídeňským řízkem vyhodí z vlaku. A ty seš pak smatený jako Goro před Tokiem. Co je to za chlap? Všechno je divný. Kdo to udělal? Divný lidi, psi i kočky. O co tady jde? Co je sakra tohle? Asi díra v mapě. A co když jsme mrtví? Jsme v pekle. Co? Seš zač? Smrti do toho pražáku blbě. Najdeme cestu z téhle šílený planety. Jejich šance dojít na nádraží jsou fakt mizivý. Brňáci, teda predátoři. Zítra večír.